Tak, vážené dámy, vážení pánové, vítám vás v hudebním sále Stříbrného domu. Moje jméno je Marek Skřivánek, si mnozí víte, z příspěvkové organizace města Jihlavy Brána Jihlavy. Děláme nejenom kulturní akce, komentované prohlídky, procházky, ale taky tematické přednášky. Dneska máme na programu přednášku, kterou jsem nazval Velký příběh renesanční křtitelnice svatojakubské aneb esej o záměně erbu donátora. Bude to zase taková typická populárně naučná přednáška o, myslím, takový hodně velký perle, kterou máme vlastně v kostele svatého Jakuba Většího a pořád mnozí z nás vlastně netušíme, do jaké míry tato krásná věc je nesmírně cenná i v rámci Evropy a světa. Takže si to dneska pokusíme představit. Já tady vlastně vítám čestné hosty, pana doktora Mudru z Národního památkového ústavu v Praze. Dobrý den. A pana Václava Nečadu, historika z Dušejova v Jihlavě. Taky. Obou dvou moc vlastně děkuju, protože určitým způsobem spolupracujeme vlastně na takovém rozplétání toho příběhu té krásné jihlavské křtitelnice, protože právě tým pana Mudry zpracovává nejenom tedy naši jihlavskou křtitelnici u Jakuba, ale vůbec křtitelnice v českých zemích do 30leté války. Vyjde o tom do roku 2028, říkám to správně, myslím. Do roku 2028 by měla být publikace, vlastně bude k tomu výstava, takže určitě velice zajímavé. No a já jsem se k tomu vlastně dostal tím způsobem, že loni na podzim v roce 2024, když jsem si připravoval přednášku na téma jihlavští erbovní měšťané nebo životní příběhy jihlavských erbovních měšťanů, tak jsem samozřejmě nemohl vynechat ani tu křtitelnici u svatého Jakuba, kde jsem si chtěl nafotit ten erb a tak to vlastně všechno začalo. To si potom k tomu taky dostaneme. Takže na začátek takový spíš jako úvod obecnější. Kostel svatého Jakuba Většího v Jihlavě mnozí z nás známe, ale vím, že tady nejsou jenom lidi z Jihlavy, takže ne všichni musíme přesně znát tento kostel. To je krásně focená fotografie z ulice Hany Kvapilové, tam ty střížky těch domů, vlastně to jsou ty domy postavené za protektorátu. Je to nádherný pohled z toho Brtnického předměstí na náš hlavní farní chrám Jihlavy, který má krásné dvě věže, nádherný gotický zachovaný krov. Kostel založen někdy pravděpodobně počátkem let 40. 13. století, nejdříve někdy na konci 30. let 13. století, ale spíše později. Víme, že byl vysvěcen 31. května 1257 olomouckým biskupem Brunem ze Schaumburku. V duchovní správě byl od počátku v řádu jakoby, nebo spravován řádem premonstrátů i v jeho majetku, původně želivských premonstrátů, potom v pozdějších časech, zejména po 30leté válce, až do dnešních časů řádu premonstrátů ze Strahova v Praze. V letech 1562 až 1620 se vlastně v kostele výhradně konaly tzv. Německé mše podle luterského způsobu. To taky málo vlastně lidí ví. Zajímavé je, že kostel ale byl vždy v majetku premonstrátu, protože můžeme říci, že císaři z rodu Habsburků zase nikdy nehorovali pro utrakevismus nebo pro luteránství, takže vždycky bylo to v majetku katolické církve a premonstrátu, i když byly právě doby, kdy vlastně museli trpět luterské kazatele, protože prostě v Jihlavě byla určitá doba, kdy vlastně téměř 100% obyvatel se hlásilo k luterskému vyznání nebo k tomu protestantismu, by jsme byli přesnější. Takže to jenom takhle jako na úvod. Do té doby, která vlastně nás zajímá. To jsem tu něco přeskočil. Tak, dobrý, a teď musím z toho akorát vyjet. Tak, escape, exit. Jo. Tak, vidíme krásně do presbytáře kostela svatého Jakuba Většího. Presbytář je krásný, má takové vlastně ještě gotické klenutí. Ta výmalba už je z počátku 20. století ve stylu secese. Kostel byl takto vymalován původně celý, nicméně v roce 1984, právě tady je to vidět na té druhé fotografii,
byl bohužel oškrábán ta barva a bylo to také natřeno tou bílou barvou, takže ten kostel působí lehce nekompaktně. Jinak, když se vrátím zpátky, tak velice cenný je ten oltářní obraz Martyrium svatého Jakuba Většího, taky se říká Stětí svatého Jakuba Většího od od Johana Nepomuka Steinera, což byl rodák původem z Jihlavy. Velice se vlastně vypracoval postupem času, byl jedním z dvorních malířů císařovny Marie Terezie, byl potom penzionován za Josefa II. Toto je jedno z jeho nejvýznamnějších děl, 7,5 metru vysoký obraz, nádherné pozdní baroko. Můžeme taky říct, že je tam zajímavá věc, že jeho dcera byla Barbara Kraft, nebo také Steiner, samozřejmě rozená, potom provdaná Kraftová. Působila i ve Vídni, je vlastně jednou z autorek z jednoho z nejznámějších portrétů Wolfganga Amadea Mozarta. Velice často se ten obraz používá na tu populární potravinu Mozartovy koule, takže budete určitě vědět. Jenom taky pro zajímavost. Jihlava byla opravdu plná jako umělců, různých řemesel, umění. Bylo to město nesmírně bohaté a člověk si to uvědomuje teprve, když vlastně si ten kostel třeba nebo ty památky u nás projde intenzivně a pak si to porovnává jinde a zjišťuje, že vlastně opravdu ta Jihlava kdysi byla nesmírně bohaté město, srovnatelné opravdu tou bohatostí třeba s Prahou nebo s Kutnou Horou. Tak, tady vidíme zase pohled z té lodě do toho presbytáře. Jenom pro zajímavost, ty dva boční obrazy byly původně umístěny v kapli Bolestné Panny Marie, tam si z ní taky ještě ukážeme nějakou fotografii, jsou oba dva z roku 1705. Vlevo je od Jindřicha Václava Noska neboli Noseckého vidění svatého Jana Nepomuckého. Jan Petr Čerony jednou napsal o Jindřichu Václavovi Noskovi, že svého času v Jihlavě nebyl ani jeden měšťan zámožnější, který by neměl aspoň jeden obraz doma od Noseckého, nebo minimálně nějakou malbu v domě nebo na domě. Vedle můžeme vidět vlastně svatého Norberta, kterému Panna Mária předává bílé řádové roucho. Norbert, zakladatel řádu premonstrátů, velice populární patron, zobrazuje se často z monstrací. Jenom takhle pro zajímavost. Pak máme samozřejmě velice cennou národní kulturní památku vedle vstupu do kaple. V současnosti už opět originál, byl po nějaký čas v Muzeu Vysočiny, navrátil se originál krásnoslohé svaté Kateřiny Alexandrijské. Co je vlastně zajímavé, tak i podle písemných pramenů byla vlastně opravdu objednána pro Jihlavu. Někde v kostele se měla nacházet kaple k úcti a chvále svaté Kateřiny a svaté Alžběty a zřejmě toto je vlastně jediný pozůstatek krásnoslohá Kateřina, která byla vyhotovena takzvaným mistrem krumlovské Madony. Ne, že by ta dílna byla přímo v Krumlově, ale spíše se to označuje podle toho nejznámějšího díla toho mistra, to znamená podle té krumlovské Madony. Například třeba Jiří Kutan předpokládá, že velice pravděpodobně muselo vzniknout někde třeba v oblasti Pražského dvora krále Václava. Bavíme se o nějakém roku zhruba 1400, kdy ta Kateřina vznikla. Možná tam je nějaká souvislost i se stavební hutí parléřů nebo jeho potomků, případně učedníků. Můžete tady vidět zase krásně svatého Jakuba Většího, to je velký sousoší, který je hnedka u vstupu do kostela, do té hlavní lodi. V minulosti bylo umístěno až vlastně do nedávných časů v takzvané kapli Olivecké hory. Ta kaple tam stávala už od středověku při přestavbě novogotické kostela na počátku 20. století byla zbořena, znovu postavená, sousoší tam bylo opětovně umístěno. V současnosti jsou tyhle sochy jsou v současnosti v lodi kostela. Nicméně tady se díváme třeba na toho svatého Jakuba Většího, jednoho z těch třech učedníků Kristových. Kristus je tam taky vyhotoven velice zajímavě, konec 15. století, zhruba 80. léta. Tam neznámý autor, zatím předpokládá se oblast někde Kolína nad Rýnem toho vlivu. Kristus má vlastně na temeni kamenickou značku, takže třeba do budoucna se podaří identifikovat i mistra. Pak samozřejmě nemůžeme vynechat našeho patrona svatého Jakuba Většího, Jihlava, hornické město královské, kdy sem přichází horníci a havíři, zejména z oblasti dnešního Freibergu, Sasku.
přináší si zřejmě patrona svatého Jakuba. Tato krásná socha je vlastně pozdně gotická, konec 15. století, zhruba jaké 80. léta. Socha je vyřezávaná ze dřeva, silně pozlacená, má v ruce poutnickou hůl, neboť Jakub Větší je i patron poutníků. Můžete vidět krásně na té čapce nahoře, je vidět tam lastudová mušle. Mám hrozně rád tu jednu z těch legend o svatým Jakubovi Větším, která vlastně se stahuje k té lastudové mušli a říká, že když Jakubovo tělo, že on byl původně popraven v Izraeli, například z krále Heroda Agripy, jeho tělo bylo uschováno a po nějaké době bylo převezeno, v době, kdy dobyli Izrael Maurové, tak bylo převezeno do Španělska. O tom, jak se tam dostalo, existuje mnoho a mnoho legend. A jedna z těch legend říká, že když Jakubovo tělo připlouvalo na lodi ke španělským břehům, tak vše měl z břehu sledovat portugalský rytíř na koni v těžké zbroji. A přesně v tom momentu, kdy ta loď vplouvala s tím tělem do přístavu, bylo ozářeno z nebes nebeskou září. Kůň se z té záře polekal, splašil se, skočil s rytířem do moře a utopil se. Rytíř, až neuměl plavat a ještě měl těžkou zbroj, tak se samozřejmě zázračně zachránil. Zachránili ho rybáři a když ho vylovili, tak měl celou tu zbroj vlastně posázenou mušlí hřebenatkou. Je to jeden z atributů svatého Jakuba Většího. Často právě těm svatojakubským poutním cestám vždycky ukazují ty lastudové mušle tu cestu místo těch klasických šípek nejenom k Santiago de Compostela, Španělsku, ale i k dalším. Jo, tak zase jsem to zmáčkl špatně. Počkejte, tak. Přepneme. Tak, jenom tohle je pohled do kaple Bolestné Panny Marie, nádherným způsobem vyhotovená, to je ještě původní kovaná mříž z 18. století. Kaple byla vyhotovena v letech 1700 až 1703, taky tam bylo několik významných donací jihlavských měšťanů. Jenom právě pro zajímavost, asi pro nás velice zajímavá ta nádherná pieta, která podle tradice měla být původně umístěna u minoritů v kostele na Nebevzetí Panny Marie. Nemůžeme to říct s určitostí, jenom se to traduje a snad někdy za 30leté války se měla dostat do právě kostela svatého Jakuba, respektive byla umístěna ve hřbitovní kapli kostela a bylo založeno bratrstvo, potom Bolestné Panny Marie měla učinit několik zázračných uzdravení, takže i z tohoto popudu potom premonstráti spolu s měšťany díky jejich donacím vybudovali prostě nádhernou osmibokou kapli, která má nádherný zdobení stropu, jsou tam krásné odkazy k Marii, najdeme tam spoustu těch mariánských symbolů, kaligraficky psáno Mária na mnoha místech. To mám jako asi tady z toho barokního mám asi nejradši právě tady tuhle kapli, že působí nesmírně duchovně pozitivně, ač ta samotná pieta je tedy mnohem starší, to 20. až 30. léta 14. století, byla v minulosti restaurována podrobně a podrobena podrobným průzkumům. Zajímavé je, že je vyřezávána z lipového dřeva, je zase neznámý autor toho německého vlivu. A zase nemůžeme říci, z dnešního pohledu může na spoustu lidí působit, že vlastně ta pieta jakoby není úplně dobře udělaná, že má ty proporce toho těla, ty ruce trošku jinak, hlava je větší. Nicméně se na to potřeba podívat i z hlediska toho objednavatele. Pokud to bylo opravdu objednáváno minority, což je řád žebravý, nebo mendikantský se říká správně, tak tam se dával důraz na chudobu, prostotu, čistotu a jako tam byl hlavní důraz na to zobrazit ten zážitek, vlastně tu emoci. Jo. Proto tam je i zdůrazněna ta bolest Panny Marie, proto je trošku upozaděný ten Kristus, má trošku menší ruce, aby vás to neodvádělo ty myšlenky od krásného, ale k tomu emočnímu. Jo. Takže jedna z tezí. Tak, už se dostáváme pomalu k křtitelnici, jenom ještě potom 16. století v Jihlavě, ve víru humanismu, renesance a luterské víry. Spousta lidí vlastně ještě dneska pořád neví nebo netuší, neuvědomuje si, že tady máme vlastně kostel apoštola Pavla, z Peraty by se dalo říci celým jménem, na vlastně konci ulice Husova s křížením s Dvořákovou ulicí, postavených v 70. letech 19. století.
právě evangelickou církví. No a právě Pavel Speratus, který přišel do Jihlavy v březnu 1522, to tehdy ještě vyloženě katolického města, jsem vnesl tak v uvozovkách to sémě toho protestantismu, toho luterství. Působil původně jako oltářník v kostele svatého Jakuba Většího. Zabývala se tím celá řada už studií, bylo to mnoho napsáno. Musel velice brzy v září 1523 definitivně Jihlavu opustit, protože za tu krátkou dobu, až tady měl pouze funkci oltářníka, tak vedl zřejmě mnoho kazatelských řečí a burcoval měšťany vlastně k tomu luterskému vyznání nebo k té nápravě té církve v tomto duchu. A ač musel odejít a působil tady velice krátce, tak přesto potom udržoval jednak s městem kontakty formou dopisu a podobně. A jednak opravdu tady to tak výrazně zapůsobilo, že jsem začal právě třeba z Wittenbergu, z té Luterské univerzity jezdit celá řada učenců. Učili vlastně na latinské humanistické škole, která byla za kostelem svatého Jakuba Většího. To byla taky velice proslulá škola a ten vliv tady byl velice výrazný. Já jenom tady ocituju takový zajímavou pasáž z jednoho dopisu, který potom psal Pavel Speratus městské radě, ve kterým vyčítal, že se ho úplně nezastali, když mu byl vyhnán z toho města, že samozřejmě měli jako taky strach, že tady taková krátká pasáž, kde napsal: duch váš byl připraven, ale tělo bylo slabé, což v podstatě odkaz i k evangeliím. No a Jihlava opravdu potom v tom víru toho 16. století byla jako konfesně velice sepjatá právě s tou německou mší. V listopadu 1562 byla oficiálně zrušena katolická mše, ač jako správně si něco takového dovolit neměli, protože císařem nic takového povoleno nebylo. Město se přihlašuje k Augsburské konfesi jako oficiálnímu vyznání města. To je taky důležité faktum, protože právě potom tady v těchto časech za rok potom vzniká v kostele svatého Jakuba náš největší zvon Zuzana, která se jmenuje Jakub, teda správně, ale všichni říkáme Zuzana podle té lazebnice. A právě je to ta doba, kdy samozřejmě to má velký vliv i na to umění, protože tam potlačování, že luteráni příliš ty světce neuznávali, takže ale zase jiný způsob té víry a právě dostáváme se k té křtitelnici svatojakubské. První úvahy byly již v roce 1593, dívám se, že tam mám 83, to se omlouvám, 1593 byly již první úvahy zřejmě o realizaci křtitelnice. Byla realizována v letech 1598 až 1599, to je taky důležitá věc. Ve spoustě publikací se dosavadně toho moc neuvádí, ale většinou se uvádí pouze ta realizace v roce 1599. Nebylo to ani zdaleka tak jednoduché, trvalo to mnohem delší dobu přibližně 1 roku, než byla vlastně kompletně vyhotoveny všechny části a byly vlastně dány dohromady. Vlastně skládá se z mnoha jako částí materiálu, není to pouze jeden materiál, tepaná měď, jednostranně, je taková jedna část je měď tepaná a zlacená, to jsou všechny ty vnější části, kdy vlastně ta měď byla vytepána podle určitého vzoru a později byla ještě vlastně pozlacena, to je taky velice jako vzácná věc, že vlastně kompletně celá křtitelnice je pozlacená. Další vlastně měď tepaná a jednostranně cínovaná, ona totiž zevnitř má vlastně ještě jednu vrstvu, kde už jsou ty klasické pláty, vlastně, které jsou cínované. A další vlastně materiál použitý, litý bronz, zlacený kariatidy na bocích, to znamená, to jsou tady tyhle postavičky, ty kariatidy, jo, to si potom ještě řekneme. Další potom právě na tom mezi tím nodem a tou patkou té křtitelnice, to je litý bronz zlacený a potom litý bronz vlastně nezlacený, tak jsou tady tyhle nohy podpírající římsu, vlastně taky připomínající částečně kariatidy, takový muži s plnovousem a plešatějícími hlavami. Rozměry 170 cm x 88 cm, vnitřní mísa ta větší má 80 cm, menší, tady taky vidíte ten rozměr. Na víku je vyrytý na pásu mezi alegorie micností a andělky
kupatý výšky, v horní části, to si ukážeme, Hans Hirt, zlatník norimberský, Fieri, Fejcit, a je tam vyraženo přímo i 1599 a je tam vlastně i jeho značka, jeho Hirz, můžeme říct německý Hirsch, jelen, takže tam jelena ve skoku. Byl velice pravděpodobně autorem všech vnějších tepaných částí, byl právě Hans Hirz. Pracovalo na ní rozhodně více mistrů. Dodnes se vlastně řeší podíl Lukase Gleixnera, který nebyl dosud potvrzen a podle současného poznání se jeví spíš, že na té křtitelnici nespolupracoval, nicméně není to dosud jisté. Křtitelnici složil jihlavský zlatník Michal Burian, k tomu se dostaneme podle různých pramenů. Více donátorů bylo rozhodně, nebyl jenom jeden. A známe doposavad známe dva, a ty si za chvíli uvedeme. Postupujeme si dál. Příběh erbu donátora rod Seidenmelzer ze Seidenbergu. Po té době, kterou už to dělám, tady ty přednášky o těchto rodech, tak už si to pamatuju, to jméno. Seidenmelzer ze Seidenbergu a Sule z Hirschbrunnu. To je právě se dostáváme k tomu, co jsem říkal v úvodu, že zhruba na podzim nebo koncem léta 2024, když jsem si byl vyfotit ten krásný erb na tom víku té křtitelnice, která je vlastně položená na tom těle, tak tam je celkem, to si ukážeme, tam je celkem 7 alegorií ctností a 8. pole právě nese to pole, které je otevíratelné, abych se tam dalo ten přístup k té vodě, které je otevíratelné, tak nese právě tento nádherný erb. A tak jsem si říkal, musím tam toho Seidenmelzera uvést. Byl jsem potom tedy ve státním okresním archivu v Jihlavě, kde vlastně tohle je, tady mám napsaný zdroj MZA Brno Čerony, ale už Johann Heinrich Marci napsal knihu, nebo nebyla nikdy publikovaná, byla taková spíš jako katalog, kde zaznamenával ty erby, které měl na těch pečetích, a právě u toho Seidenmelzera mě zarazilo, že to vlastně vůbec nesedí, že je to jelen ve skoku na Trojvrší, tohle je ze Salbuchu v Praze, přímo ještě barevný, nádherný. A ten druhý, když se na to podíváte, tak je tady jelen vlastně z polovině s tím pošikem, je jich tam celkem 6, odpovídá to. A potom hlavně ještě zpětně mě to nejvíc docvaklo, když jsem si ještě prohlídl pořádně ten klenot. Máte tu kolčí přilbu, která je zavřená, to je taky zajímavá věc, protože právě oni byli erbovní měšťané, oni nebyli úplně ještě šlechtici, vladykové, protože tam se pořád ještě do té 30leté války rozlišovalo. Chtěli by být jako šlechticem, tak by měl de facto správně přestat podnikat, jo, protože šlechta nepodnikala do 30leté války až na jako nějaké výjimky. A takže se uvádí, že jedna z těch věcí, která jako charakterizuje toho erbovního měšťana, že by ta kolčí příbla měla být zavřená, že by neměla být otevřená. Vidíme tam tapštrosí péra krásným způsobem, ty jsou i zde. Tady je taky kolčí přilba, ale pak nám tam teda vyloženě nesedí. Místo tady těch pštrosích pér tam máme 2 boubůlí rohy a hlavně tam máme toho celého jelena krásně, což tady vůbec chybí a tady se to naopak přesně shoduje. No a pak ta stuha ISZHB. Jo, to mě to právě taky za začátku nesedělo, proč vlastně Jakob Sule z Hirschbrunnu, i když to byl samozřejmě syn toho Sebastiana, to si ještě řekneme, ale zemřel mnohem dříve, 1585. A jak to všechno bylo, to si řekneme. Rod Seidenmelzer, Jakob, latinsky nebo německy. Seidenmelzer ze Seidenbergu, jihlavský erbovní měšťan, člen cechu sladovníků, byl radním v letech 1572 až 1603. V letech 1598 až 1603 mu náležel titul takzvaného Ältistera, to je německy, latinsky bychom řekli asesor, to znamená nejstarší radní, dneska by se to dalo říct jako primátor, že burgmistr v té době nebyla až tak jako nejvýznamnější funkce, oni se střídali, dokonce v Jihlavě byly takzvané 3 městské rady po 12 členech, jedna rada byla vždycky 12 členů, jich bylo 1 rok ve funkci, dalších 12 bylo druhý rok, třetí rok bylo třetích 12 a čtvrtý rok bylo těch prvních 12, jo? Že se jako takhle otáčeli. Ale občas se ty rady scházely dohromady, takzvaná velká rada v době nějakých krizí.
a ve funkci toho burkmistra se většinou potom měsíci střídali, aby se vystřídali všichni, ale nejvýznamnější funkci měl ten nejstarší, a nikoliv nejstarší věkem, ale nejstarší služebně, to znamená nejstarší končel, nejstarší radní. Ona ty funkce taky byly většinou doživotní, zejména v těch rodech se to dědilo často, pokud ten rod si zachovával svůj vliv, nebyly žádné volby, jako budou teďka v říjnu a podobně. A je tímto způsobem. Tam je zajímavé, že v 16. století vlastně byli více jak z 90% členy městské rady sladovníci, nebo bychom řekli právovádeční měšťané, že to byla opravdu ten patriciát, ta elita toho města, ty nejbohatší. Soukeníci sice už v té době byli jako velice ekonomicky výděleční a byli nejpočetnější řemeslo v hlavě, ale pořád byli prostě ekonomicky za těma právovárečníkama, což potom otočila všechno 30letá válka. 4. května 1582 byl Jakubovi udělen erb, jelen ve skoku na trojvrší, v pozadí erb dělen pošikem na modrou a stříbrnou polovinu, v klenotu kolčí přilba a pštrosí modro-stříbrná pštrosí péra. Co je zajímavé, tak občas se to teda trošku liší v těch pramenech. Tady to vidíme vlastně z toho heraldického pohledu, že ta modrá je vpravo a stříbrná vlevo z heraldického pohledu. A tady to zase vidíme obráceně, takže otázka je, co je přesně, ale tak tomu prostě někde došlo k nějaký menší záměně asi. Nicméně, víme ještě o něm, že vlastnil dům někde v Horní České ulici, což je dnešní ulice Brněnská. Přestože zatím dům nebyl zatím zjištěn. Měl sladovnu v Dolní České ulici a vlastnil ještě několik dalších menších nemovitostí. Zemřel 14. listopadu 1603 v Jihlavě. Označení toho Seidemelzera jako donátora křtitelnice se poprvé objevuje vlastně v roce 1892 ve studii Karla Šireka. Od té doby víceméně ty odborné práce opakují vlastně tuto tezi. Širek vyložil ta písmena ve stuze ISZHB jako Jakob Seidemelzer zu a pak tam byla spousta pokusů o to, co to vlastně znamená dál, někdy až úplně absurdních. Záměrně můžeme říct, třeba mohl přispět rovněž fakt, že ten Seidemelzer byl přece jenom jeden z nejbohatších měšťanů své doby, primátor v době realizace křtitelnice. Ty Sulové z Hrušbrunu vlastně v té době, kdy se ta křtitelnice realizovala, tak už byli vlastně vymřelí po meči. Jakub už byl mrtvý, Sebastian byl mrtvý, ale určitě se to samozřejmě v té době vědělo, ale prostě potom postupem času se trošku pozapomnělo. Navíc ten Jakub není určitě ze hry, jednak to byl on vlastně, kdo řídil nebo byl tou hlavou, bychom řekli, té rady, takže za něho se to realizovalo a není vůbec vyloučeno, že taky nebyl jedním z donátorů. Určitě mohl i na tu křtitelnici taky přispět nějakou částku, akorát se prostě zatím to nijak nepotvrdilo třeba písemně a podobně. Sebastian Sule z Hrušbrunu. Jihlavský nobilitovaný měšťan, opět zase z patricijské rodiny, člen městské rady v letech 1545 až 1595, člen cechu sladovníků, vlastnil dům na Horním Rynku, pravděpodobně to byl dnešní dům podle toho, jak se to odpočítává, to by měl být třetí dům pod radnicí, tak pravděpodobně náměstí Masarykova číslo 3 dnešní. 7. června 1572 byl Sebastianovi udělen erb a predikát z Hrušbrunu, to znamená hirš jelen, brun jako průsmyk, můžeme říct jelení průsmyk, totiž štít vůpol, to znamená v polovině napříč dělený, spodní polovici 6 štriků pošikem, no to by trošku šikmo, když to tady je spíš rovně, ale to nevadí, do levé strany 1., 3., 5. žluté nebo zlaté barvy, 2., 4. a 6. 1., 3. a 5. žluté nebo zlaté barvy, 2., 4. a 6. barvy černé, takže si to představte žluto nebo zlato-černá barva tam tady těchto pruhů. A svrchní pak polovice modré nebo lazurové, prostě modrá vzadu, do kteréžto z té spodní půl jelena zvířete, majícího ústa rozjívená, jazyk červený vyplazený, tady ho moc nemá vyplazený, nohy rozkročené k pravé straně obráceného, své přirozené barvy se vidí. Nad štítem kolčí helm, tam máme, a okolo něho přikrývadla neboli fafrnochy, krásný, z pravé strany žluté nebo zlaté, modré nebo lazurové z levé strany.
též pak žluté nebo červené barvy dolů potažené visí. Nad tím nadevším točenice týž barev a z které dva bůvolí rohy barvami rozděleny, pravý spodní polovice žluté nebo zlaté a svrchní modré nebo lazurové barvy, levého pak spodní černé a svrchní též žluté nebo zlaté barvy a uprostřed těch půl jelena, tady teda, no, tak dejme tomu půl jelena, zvířete tím způsobem jako dole v štítu vynikajícího se vidí. Sebastian Sule z Hirschbrunnu umírá 28. ledna 1595, 10 let po smrti svého syna Jakoba, čímž rod Sule definitivně vymírá. Sebastianův erb, nebo tedy spíš jsme řekli erb Sebastianova rodu, je na křtitelnici v kostele svatého Jakuba. Co je zajímavé, tak vlastně dodnes je z boční části kostela svatého Jakuba umístěn náhrobek z té venkovní části toho Sebastiana Sule z Hirschbrunnu a je zajímavé, že tam vlastně ten jeho erb není a je tam vlastně jenom takzvaná merka, jo, což se taky dělávalo. Byly merky, třeba se označovaly tím domy nebo obchodní značka toho sladovníka, ale je zajímavé, že tam není vyhotovený ten jeho znak. Jako důvody těžko říct. Kšaft, mi někdo nevěděl, tak testament, poslední vůle Jakoba Sule z Hirschbrunnu byla právě poměrně nedávno objevena právě pod vedením týmu pana Mudry. Jakobu Sulem neznáme příliš mnoho informací, ale víme jednu z mála, že se třeba 11. listopadu 1573 oženil s Katarínou, dcerou Jakoba Kramera, taky zase velice zámožného jihlavského měšťana, a on umřel už v roce 1585, ten Sule, Jakub, ale přesto nadiktoval svůj kšaft. Jedním z poručníků byl právě Jakub Seidenmelzer ze Seidenbergu, který vy tady vlastně vidíte, to děkuju kolegyni Žáčkovi Haně z archivu, že mi to dneska poslala, už jsem to nestihl si to tam dojít vyfotit, takže díky moc. Poroučím a přisuzuji do farního kostela 300 kop na křtitelnici, která má podle záměru pana starosty a ctěné rady zdobit kostel a být zřízena a postavena k mé věčné památce. A těchto 300 kop má moje milá žena Kateřina vyplatit panu starostovi a ctěné radě 3 roky po mém blaženém skonu. Takže vlastně úžasný, to tak vezmeme, že ta křtitelnice byla realizována až 14 let po jeho smrti a přesto ten testament byl vlastně dodržen, což třeba z dnešního hlediska ne pro spoustu lidí může být samozřejmost, ale pro ně to tenkrát samozřejmost byla. Oni by si to nemohli dovolit tohle nerealizovat, nedodržet ten testament, ale je to jako velice vlastně jako zajímavá věc. Tady pak vidíme ještě ten detail. Jakob Sule, krásný ten rukopis toho písaře. Prvně někteří psali tak krasopisně, u jiných se to nedá vůbec přečíst. No a tady už vidíme ten erb, tedy toho hlavního donátora Jakoba Sule z Hirschbrunnu. No a když se na to právě podíváme, a je tam to ISZHB, tak nám to krásně dává ten smysl Jakob nebo Jakub Sule z Hirschbrunnu. Jo? Vlastně odkazuje nám to i k tomu kšaftu. Jo? Tak. Mates Krump, druhý známý donátor křtitelnice u svatého Jakuba. Víme, že byl řezníkem i sladovníkem, věnoval kšaftu, který je z roku 1598 100 kop grošů. Byl členem městské rady, vlastnil takzvaně 5 řeznických lavic na náměstí. Každá měla hodnotu 200 kop grošů. Řeznické lavice, samozřejmě se tam prodávalo to maso a tyhle potraviny, to mělo velkou hodnotu. Ty řezníci bývali často jedni z nebo masní krámy, když někdo vlastnil na náměstí a podobně, tak to byla obrovský výdělečná činnost. 200 kop grošů, obrovská částka na jednu řeznickou lavici, si to spočítejte, hodnota třeba jednopatrového domu a podobně. V kšaftu odkázal 4 lavice latinské škole a 1 chudým studentům. Dalších 500 kop na stipendia studentů na univerzitách a Augsburské konfese. Jo. Takže to jsou opravdu poměrně výrazné vlastně částky. A to jsou jako zatím jediný vlastně 2 potvrzení donátoři, které známe, že nám dohromady dává částku 400 kop. A kolik vlastně ta křtitelnice měla stát, to si ukážeme teď podle těch dostupných pramenů.
Samozřejmě těch pramenů je ještě vícero, ale tohle jsou většinou ty nejstarší, z kterých se dá jako základně vycházet. Martin Leupold z Leventhalu, rod Leupoldů z Leventhalu byl velice významným jihlavským patricijským rodem. Už v roce 1482 vlastně předek tady toho rodu získal erbovní znamení. Leupoldové, mám to někde taky, možná použiju někdy do nějaké přednášky třeba o těch Leupoldech, až se zhromáždí víc informací. Dokonce měli 3 lví hlavy na hradbách, úplně krásný, mám to z Národního archivu krásně vybarvený, na polovice modrá, polovice stříbrná, hradby stříbrné a takový 3 krásné lví hlavy s vyplazenými jazyky. Slyšíte mě, jak je dobře, jo? Všichni v pohodě. Dobrý, super. Takže tímhle způsobem. No a ten Martin Leupold z Leventhalu napsal, můžeme říct dneska nejznámější de facto a nejslavnější kroniku Jihlavy, takovou bibli těch jihlavských historiků a badatelů, kronika královského města Jihlavy 1402 až 1607. On si byl samozřejmě vědom toho, že není schopen popsat ty nejstarší dějiny, samozřejmě nějaký třeba úvody, tady ty legendy se tam zhrnuly, ale opravdu ta kniha, ta kronika je hodnotná tím, že spoustu z toho, co tam vlastně vypráví, zažil buď osobně, nebo to zažil jeho otec, děd a jeho vypravěcký styl, který je velice autentický a současně vlastně i velice, jako dneska bychom řekli, hodnověrný, faktograficky, tak je velice cenný. V roce 1861 Christian Delwert, německý historik z Jihlavy, vydal tištěně právě tady tu kroniku, takže to je velice jako výrazná opora. No a právě jedna z ta pasáž, kterou si můžeme ocitovat, tak téhož roku 1599 byla instalována ve farním kostele nová měděná křítelnice. Stála 1500 grošů, uvádí Leupold. Další, vlastně, kdo se zabýval významně tou křítelnicí, byl Jindřich Heinrich Marci, který vlastně ve svém díle, které je dochované ve Vídni, uvádí umístění křítelnice v kostele svatého Jakuba k 31. červenci 1599 a zmiňuje tam právě rovněž zlatníka Michala Borjana, který měl křítelnici v kostele instalovat. Zřejmě vycházel potom vlastně z dalšího zdroje, což je ta pamětní kniha Jihlavského kostela svatého Jakuba Většího. Tohle je vlastně fotografie nebo sken, který jsem dělal, když jsem tam byl v únoru, teď vlastně to bylo únor tohohle roku. A mě tam poradili právě kolegové z toho archivu, že tam tu pamětní knihu mají, když jsem se dotazoval, kde by se dalo něco najít o té křítelnici. A i když je ta pamětnice až z let 1630, 1790, tak oni tam často bývají starší opisy. No a právě jeden z těch starších opisů se mi tam podařilo najít a ten právě tam zmiňuje i toho Burjana a potom i to původní umístění křítelnice, kde byla původně umístěna, ale to si ještě řekneme. Potom právě tady kolega vlastně Václav Nečada teďka překládá rejstřík výdajů na křítelnici, který se vědělo, že v archivu je, po nějakou dobu byl považován za nezvěstný, ale podařilo se vlastně jako znovu objevit. To je velice jako důležitý pramen, protože ten uvádí právě, kdo co dělal, z jakou finanční částku a podobně, hodně na to nový náhledy. No a potom Karl Širek, ten vlastně poprvé přichází s tím označením erbu donátora na výkuk křítelnice jako erbu Jakoba Seidenmelzera ze Seidenbergu a interpretoval ty písmena, jak jsme si říkali, Jakob Seidenmelzerců a tak dále. Rejstřík prací ke křítelnici svatém Jakubu. Vlastně děkuju kolegovi Nečadovi za zaslání té fotografie, toho skenu, tady můžete vidět. Ono to není jenom k té křítelnici, ale i vlastně k novým varhanům. Byla sepsána takovou jako hodně trošku ošklivou němčinou, velice špatně čitelnou. Obsahuje podrobný seznam plateb za práce ke zhotovení křítelnice. Křítelnice byla budována téměř 2 roky, podílela se na ní celá řada řemeslníků, mistrů svých oborů. Co je hodně zajímavé, tak jsme se vlastně dneska bavili s panem Mudrou, že když to tam vlastně kolegové sečetli, tu celkovou částku z těch prací, tak to vychází na 600 kop a přesto ten Leupold vlastně uváděl 1500 kop. Byl současník, takže těžko si to mohl vymyslet nebo uvádět nepřesné informace. Takže těžko jako říct, z jakého důvodu, jestli třeba ještě nějaké další částky tam chybí nebo tohle, ale je to taky taková jako zatím zajímavá věc, která není úplně jednoznačná. Z toho rejstříku těch prací, právě tady přeložené částečně panem Nečadou, tak můžeme třeba 6. listopadu panu úředníkovi Paulu Skalkovi za 20 sáhů dřeva placeno sáh po 12 groších, činí 4 kopy.
25. téhož měsíce, tady to byl to je rok 1598, jsem vyplatil kameníka pravděpodobně z Doubravníku. Jsme se dneska taky bavili vlastně s panem Mudrou, že velice pravděpodobně totiž ten podstavec, a který je pořád dnes pod tou křtitelnicí, tak je to mramor a ten mramor pravděpodobně pochází z Doubravníku, když se to nedá jako zjistit 100%, že by to muselo by se do toho šahnout jako nahrubo, ale velice pravděpodobně, protože tam to právě zmiňuje v té němčině Dobrovník, Dubrovník v Chorvatsku to asi nebude, takže pravděpodobně ten Doubravník a právě ten mramor třeba z toho Doubravníku můžeme najít i v kostele, který tam je, v větší části je vlastně ten kostel postaven z tohohle mramoru, nebo na Pernštejně se různý materiály vlastně používaly, je to jako velice docela zajímavá věc. A Hansi Hircovi, co dělal křtitelnici, za jeho práci dáno 198 kop, což je obrovská částka. Původní umístění té křtitelnice, právě to je to, co jsme si před chvílí ukazovali, ten rub té knihy, té pamětnice, tak právě já jsem tím listoval, ono to samozřejmě jako tam toho je obrovské množství, ale zaujal mě právě tady to A Domini, léta páně 1599, pomáhal mi teda i s překladem vlastně kolega Vlastimil Sirák z Státního okresního archivu. Roku 1599 nechala Jihlavská městská rada postavit křtitelnici s latníkem Michalem Burianem stepané a dobře pozlacené mědi. Stála 1500 kop. Křtitelnice byla umístěna v lodi kostela nedaleko hlavního vchodu. To je vlastně taková ta nejdůležitější informace, která doposavad vlastně se nevěděla, že byla umístěna v lodi kostela nedaleko hlavního vchodu, takže musela být někde, když se dneska vstupuje do kostela, velice jako poblíž, což pro ty luterské vlastně stánky bylo typické, že většinou ty křtitelnice bývávaly umístěny buď přímo u hlavního vstupu, anebo třeba v prostředku té lodi, takže to tomu vlastně i odpovídá. Je tam ještě potom bylo určitě pokračování, tady to primo nejprve, a pokračovalo to zřejmě nahoře, ale tam už je to tak rozpitý, že jsem to vlastně nebyl schopný přečíst, takže uvidíme, třeba kolegové budou ještě úspěšnější a ještě se z toho třeba něco vytáhne. Tvůrčí profese podílející se na tvorbě křtitelnice, těch taky nebylo málo. Hans Hirz, nebo Hirsch, chcete-li německy, zlatník, jak je samozřejmě nejznámější autor figurálních kovotepeckých prací, který za těch 198 kop grošů za práci, později zřejmě dalších 47 kop grošů. Další zmiňovaný Hans Zlatník z Budějovic, 30 kop grošů za práci. Lorenz Zlatník, zaplaceno mu za kyselinu, oddělovací vodu, nejspíš leptající kyselina. Lukas Rothschmidt, pravděpodobně mědnář, zase tam popsaný ty jednotlivé částky dopodrobna. Michal Kameník, sochař právě zřejmě z toho Doubravníku, 24 kop za práci, 26 kop a 19 grošů za sokl ke křtitelnici, za materiál. A to právě tady se bavíme vlastně o tomhle soklu, tomhle vlastně části toho mramoru. I když to potom bylo přesunuto v pozdější době do té části, kde se nachází dnes, tak vlastně byla použita větší část toho původního mramoru z toho Doubravníku. Takže o tomhle vlastně mramoru my se bavíme a byl to zřejmě Michl, možná Michal, Kameník, sochař z Doubravníku, který vlastně ten kámen tam převedl, udělal ty kamenické práce. Lukas Zámečník, za mříž kolem křtitelnice, 30 kop grošů, to je taky zmiňované v tom rejstříku. Ostatní profese, úkoly, podíly truhlář, zedník, kovář, uhlíř, úředník, posel, takže jako opravdu jirchář, kotlář, provazník, natěrač. Obrovské množství lidí se na tom podílelo, ty práce trvaly přibližně 1 rok minimálně, takže velice jako taky zajímavá věc. Hlavní tvůrce křtitelnice Hans Hirz, mistr norimberský, významný jeho německý zlatník, stříbrník, kovolitec, působil v Norimberku ve Štyrském Hradci. Před rokem 1597 nejdéle v tom roce byl vyhlášen stříbrníkem. Není jasné, zda získal i městské právo. Rokem 1599 datoval křtitelnici. Tady krásně právě vidíme toho víka, to je mezi těmi alegoriemi, a kde začínají ty anděličci, tak je krásně vlastně vyražené to Hans Hirz, jo. V roce 1607 se objevil dokonce ve službách arcivévody Ferdinanda ve Štyrském Hradci. Z jeho díla se dochovaly třeba 4 picí nádoby, konická cechovní štíše kupců s rytinami a figurkou spravedlnosti na víčku s podnohou v Norimberku, 2 číšky na nožkách a tak dále, a ještě kalich ze sůlu v Horním Sasku.
Tady je krásně vidět právě zbytek, tady byl ten Hans Hirz, tady je vidět to Abrifarber a tady můžeme krásně vidět toho jelena ve skoku nádherně. Jestli to byl možná přímo třeba jeho erb, jestli byl i erbovním měšťanem, těžko říci. Tak, potom mám tam uvedeného ještě Lukase Norberta Gleixnera, to je zajímavý příběh toho rodu těch Gleixnerů. Kolega Vojta Blažek, který dělá komentované prohlídky do putování do věží a do zvonů, tak byl vyloženě milovníkem a obrovským zájemcem tady o historii toho zvonařství a cínařství. Ten by o tom rodu Gleixnerů taky dokázal mluvit poměrně dlouho. Třeba na ochozu kostela svatého Jakuba Většího máme dodnes jeden vlastně výrazný cymbálový zvon od Jiřího Gleixnera, který právě odlil tento zvon jako zbytek, který zůstal ještě po odlití té Zuzany, že všechen ten materiál nebyl využit, tak odlil cymbálový zvon. No a potom jeden z jeho potomků, Lukas Norbert Gleixner, zvonař a cínař, byl velice šikovný mistr, působil tady hodně v regionu, vyrobil celou řadu cínových křtitelnic, o kterých bude určitě řeč v té publikaci. A byl nobilitován, získal predikát z Rosenbrunnu, tady tohle je právě překres vlastně ze studie Zdeňka Jaroše, Jihlavská měšťanská heraldika. Zajímavě vidět ten jednoocasý lev, který svírá v těch pařátech ten typický zvon. V rejstříku prací je uvedený jistý Lukas Kupferschmied, citace z rejstříku 22. prosince 1598 od Lukase Kupferschmieda, kovotepce, kotlů 9 kusů koupeno za 12 grošů, činí 1 kopu 48 grošů. Co se ví, tak spíš ten Kupferschmied nebude, ten Gleixner, protože ten Gleixner býval většinou označován jinak, takže to není úplně pravděpodobná věc, ale nelze jako vyloučit nějaký podíl. Těch lidí, kteří se na tom podílelo, bylo obrovské množství a tenkrát ta specializace byla jako velice úzká. Nám se to dneska nemusí tak zdát, ale těch profesí bylo obrovské množství. Teď se podíváme ještě na takovou tu část uměleckou, to je vlastně tu část, co je vlastně kde vyhotoveno. Ta křtitelnice je 8boká, takže to tělo má celkem 8 vlastně výjevů krásný, to je právě ta tepaná měď, pozlacená. To je taky zajímavé, že podle fotek historických, které jsou vlastně ze 70. let 19. století a dalších, tak původně to začínalo, ta křtitelnice uprostřed. Kdo to tam byl někdy v tom kostele, tak ví, že je tam ta křtitelní miska, taková ta novodobá, začíná to tím křtěním Kristem v řece Jordánu, ale původně to začínalo tím prvotním hříchem, to si pak ještě řekneme, že ta křtitelnice vlastně byla i předělávána v tom 19. století, restaurována. Jsou tam nádherné detaily. Prvotní hřích, samozřejmě pramáti Eva a Adam, jsou u toho stromu poznání, kde ten had jim nabízí to jablko, tady už Eva už se chystá ho ochutnat. Nádherným způsobem zase třeba vyhotovená ta zvířata. Můžeme tady vidět zajíce, tady vidíme jako siláň, tohle to trošku mě připomíná, jestli to je nějaký dikobraz nebo co to je, ale ježek to asi nebude. Vzadu v té siluetě je tam krásně vidět, co vidíte tady, můžete se podívat, jednorožec, jo? Symbol takové čistoty, jo? Můžete nádherně vidět vyobrazeného jednorožce. Takže jako ty detaily, ta kompozice, vlastně ta perspektiva vstupující dozadu je nádherným způsobem vyhotovená. Zvěstování archanděla Gabriela Paně Marii, že počne neposkvrněného Syna Božího, Ježíše Krista. Zase tady vidíme tu holubici, která se stupuje na důkaz těchto slov a tohoto zázraku. Se nádherným způsobem ta kompozice té drapérie, vlastně to působí úplně jako ty antické římské tógy, nádherným způsobem vyobrazené. Obřezání, nebo ne, to ještě není, to narození páně. Vidíme tady současně vlastně už to klanění těch 3 králů. Tady vidíme v pozadí, vlastně modlící se Panu Márii. Tady je vidět ten Ježíšek, on má takovou poměrně brutalistní hlavu teda, ale on jako bývalý vyobrazování vlastně s těma hlavama trošku toho dospělého člověka, že možná částečně i záměr. A zase tady vidíme v pozadí v kompozici, tady máme i osla, máme tam beránka, máme tam vola, takže tímhle krásným způsobem tady ty andělé zase. A tam máme vzadu i betlémskou hvězdu. A máme tady je ta betlémská hvězda, tady jsou další vlastně poutníci, ty figurky nádherným způsobem propracováno.
obřezání Páně, což vlastně samozřejmě nesmí se vždycky zapomínat, že Kristus pocházel z židovského národa, takže na smlouva s Bohem samozřejmě součástí toho byla obřízka, takže tady vidíme právě ten rituál, tady do toho se nám pěkně zasahuje ten pejsek s tím krásným způsobem. Křest Kristův, to je právě to, čím teďka ta křtitelnice v uvozovkách začíná z toho předního pohledu. V řece Jordánu Janem Křtitelem, to byl ten předběžník, ten, který byl v uvozovkách před Kristem sice narozen, ale Kristus jako boží syn, jako Bůh syna už byl vlastně před ním a nechal se od něho také pokřtít v té řece Jordánu. Vidíme Boha Otce, vidíme holubici, jo, která se stoupila na syna božího. Opět nádherný detaily, třeba tady ta polonahá postava, má krásně vypracovaný ty svaly tady takhle pěkně. Takže tímhle způsobem tady ty anděle a další motivy. Nesení kříže na Golgotu vidíme vlastně Krista, zase tady z toho čelního pohledu, zase opravdu mnoho detailů, v pozadí nádherně vidět ten Jeruzalém, vidíme vlastně tady ty jeho učedníky, tady vidíme ty farizeje, zase je tady další detail krásný vlastně i toho domu patricijského paláce. Z mrtvých stání, velice zajímavým způsobem vypodobněné, můžeme vidět z mrtvých stalého Krista, kolem něho vlastně ty legionáře, což taky úplně není typické, protože Kristus vlastně byl původně uložen v hrobě. Takže tady je to taková, mě to trošku vždycky připomínalo tu kombinaci vlastně ukřižování a zmrtvých stání, protože vlastně na jedné straně legionáři, kteří ho ukřižovali na příkaz farizeů, a na druhé straně zmrtvých stalý Kristus. Jo, takže tam jako ten náznak toho ukřižování, ale hlavně zmrtvých stání tam jako je dvojitý. Na nebevstoupení tímto končí ten výjev. Vlastně ono to je velice špatně čitelné a špatně fotograficky jako zachytitelné, protože to je až u zadní stěny té křtitelnice. Vidíme tady ty dva anděly, úžaslé apoštoly, učedníky, kteří žasnou nad tím, že Kristus vstupuje na ty nebesa. A ji vidíme už jenom nohy Kristovi. Tak, pak na těch víkách, to jsou potom ty výkatek, tam právě je to zajímavé, protože to normálně člověk nemůže vidět ani z toho pohledu za tou novorenesanční mříží. Je tam celkem 7 alegorií cností. Jedna z těch, můžeme říct si prvních alegorií je, vůbec k alegoriím cností můžeme říct, že pojem cnost v sobě zahrnuje všechny dobré vlastnosti člověka. Cnost buduje, očišťuje, zachraňuje, uvolňuje, vykupuje, osvobozuje síly života. Pěstovat cnost znamená správně zacházet se sebou samým a svým bližním, správně užívat svět a rozvíjet všechny schopnosti k nové plodnosti a plnosti. Víra, můžeme vidět, že má typický atribut v podobě kříže, tou se tou rukou opírá. Samozřejmě kříž je po celém světě nejrozšířenější a nejuctívanější symbol křesťanství, oficiálně užívaný už od 4. století našeho letopočtu. Zase tady hezký citát k té víře. Jen ten, kdo miluje, dokáže věřit. Příkladem lásky k Bohu je Ježíš. Z Evangelia Jana citát, dal jsem vám příklad, abyste i vy jednali, jako jsem jednal já, říká učedníkům poté, co jim umyl nohy. Zůstávat v lásce je totéž, co zůstávat v Bohu. Ani tady neexistuje nějaké před a po, protože láska je z Boha a každý, kdo miluje, je zrozen z Boha. Tak. Další z těch alegorií, láska. Tam to bývá velice často vyobrazováno jako žena matka s dětmi, s obnaženým prsem, což je taky typický symbol. Já mám hrozně rád citát z Korinských, z listu Korinským. I kdybych mluvil jazyky lidskými a i andělskými, nemám-li lásku, nejsem nic než zvonící kov nebo dunící zvon. I kdybych měl dál proroctví a poznal všechna tajemství i některé vědění, i kdybych měl plnost víry, takže bych hory přenášel, nemám-li lásku, nejsem nic. I kdybych rozdal veškeré jmění v almužnách, i kdybych vydal své tělo plamenům, nemám-li lásku, k ničemu mi to není. Tak. Naděje.
Pro naději je typický atribut kotva. Tady my vidíme tu vystupující kotvu, tady je ten kroužek, který vlastně ukazuje tím prstem. Takže podle toho můžeme identifikovat, že se jedná o alegorii naděje. Abychom se tak pevně chopili naděje, jež se nám nabízí, vnímáme jakoby kotvu své duše bezpečnou a rovněž pevnou a pronikající za oponu, tam, kam pro nás jako předchůdce vešel Ježíš, jen se navěky stal veleknězem podle řádu Melchizedova. To je z listu židovským, nebo židům. Naděje nadpřirozeně vlítá božská ctnost, je to pevné a jisté očekávání věčné blaženosti a prostředků na její dosáhnutí z božího příslibu a pro zásluhy Ježíše Krista. Je to úkon vůle spočívající v důvěrném očekávání. Křesťan je pevně přesvědčen, že za svoje dobré skutky bude stonásobně odměněn. Tato naděje ho vede k tvořivé činnosti, dává mu sílu a odvahu překonávat překážky, naplňuje ho pokojem a přenáší ho přes všechny starosti a bolesti tohoto života. Naděje není žádná jistota stvrzená smlouvou, to však ještě není důvod upadat do zoufalství, ale obrátit svou důvěru k pozitivní budoucnosti. Pravda, můžeme říct upřímnost, má v ruce zrcadlo, nastavuje zrcadlo. Jak říká Jahve Samuelovi, nehleď na jeho zevnějšek ani na jeho vysokou postavu, neboť já jsem ho zamítl. Boží záměry nejsou jako záměry člověka, nebo člověk se dívá na zevnějšek, ale Jahve se dívá do srdce. Takže nám to naznačuje, že nemáme hledět na svou krásu do zrcadla, ale máme hledět na hloubku a krásu svého nitra, být k sobě upřímní a pravdivý i k těm druhým. Přiměřenost, nebo taky střídmost, to často vlastně může působit i jako jinotaj. Vidíme, že vlastně nalévá konvicí vlastně toho vína přiměřeně. Se střídmostí souvisí skromnost, pokora, která je opakem povýšenosti a pýchy. Cesta k dokonalosti vede přes sebeovládání a pokoru, neboť, jak se píše v Evangeliu Lukášově, neboť každý, kdo se povyšuje, bude ponížen a kdo se ponižuje, bude povýšen. Člověku může dopomoci k pokroku, když si uvědomí vlastní malost, pak může být pokora vnímána jako střídmost a zdravá míra. Ten, kdo o sobě ví, že je malý a ve srovnání s nekonečným Bohem, stává se velkým, protože tuší velikost nekonečná. Pokorný člověk je díky tomu moudrý člověk. Odvaha. Odvaha znamená důvěru a spolehnutí se na nepředvídatelné. Tato důvěra pramení z víry Boha, z víry ve větší dobro a spravedlnost, než je dobro pozemské a spravedlnost světská. Statečnost původně představovala statečnost válečníků, vycházela z pojmu arete, ale už v antice se pojem rozšířil na svobodu slova. Svoboda slova pramení přímo z Ježíše Krista. Neznamená to pouze, že člověk se kasá a mává kolem sebe samoučelně riskantními řečmi, znamená to, že hájí pravdu a dobro se všemi důsledky, které z toho plynou. Často se tato ctnost nemusí vyplácet, pokud však člověk vytrvá, je odměnou za statečnost svoboda, kterou člověk získá, štěstí, které daruje a radost, kterou dostává nazpátek. Síla taky často někdy se označuje jako stálost, ale v těch alegorií ctností spíše síla. Typický symbol je sloup, být silný i ve víře, být silný sám ze sebou. Pak si ukážeme ještě tyhle detaily těch krásných andělíčků. Je to určitě taky možná ještě třeba přijde nějaký podrobnější ikonografický rozbor. Zase nádherný na tom je, že každý ten andělíček je trošku jiný. Nic není stejný, žádná část té křtitelnice se neopakuje, všechno je vypodobněno originálně, nesou různé atributy, většinou kouřový znamení, tady zase drží nějakou věc. Další můžeme vidět, tady právě pod tím je ten erb toho Hiršeho, další tady můžeme vidět zase s tím kouřovým, jo, tady s tím baldachínem, nádherný. Potom tady další vidíme, tady sen si poskakuje, ten nese nějaké ovoce a to je právě na tom, když jsme si popisovali teď to víko a z toho víka to jde nahoru směrem vlastně k tomu ústí, tak to je vlastně to ústí, ten 8. bok, který to obkružuje. Jo, a tady jsou potom ještě poslední dva zase, každý v jiný pozici, každý jiným způsobem zdobený, jiná hlava, jiný výraz, jiný atributy. Karyatidy,
ty právě obkružují to tělo a potom i od toho nodu k té patce jdou, jsou z toho litého bronzu a jsou vlastně teda pozlacované. Předpokládá se, že to vychází z antického slova, nebo z antického města Karias u Sparty, kdy vlastně tam měly bývat slavnosti a ženy nosívaly košíky na hlavě. Potom byl to velice oblíbený motiv na antických chrámech, se vypodobňovaly ty kariatidy. Renesance tohle se potom hodně opakovala a převzala, že je takový typický symbol. Ze spodu ty křtitelnice vlastně, dokonce je to taky nádherný, že je to zdobené, protože taky je to něco výjimečného, aby se zdobila i část, vlastně, která v podstatě není pouhým okem viditelná. Vidíme takové ty až trošku naddimenzovaně velké andělské hlavy s křídly, které se nám tam krásně opakují, a pak na to navazuje ta noha, ten not, kdy zase tam jsou krásné symboly většinou ovocného typu, ovoce, rostliny. Toto je potom ta samotná patka tady dole, zase beraní hlavy, tady je prostě žena v nějakém tom zdobném závoji, další kariatidy, prostě nesmírně zdobná záležitost. Potom vám ukážu ještě tu menší vnitřní mísu cinovou, jsem si fotil, takhle pro představu, je tam potom vevnitř tom ještě jedna větší. Ta křtitelnice je dokonce i sešroubovaná dohromady, je tam vlastně takový kříž, který to těleso drží, tam jsou ještě původní šrouby, nádherný. Křtitelnice potom byla renovovaná v roku 1899 a právě tady ta část, na kterou my se díváme, tak vlastně není ta renesanční, není ta původní. Na ty anděličky, to i podle těch starých fotografií je patrný, že tam to končilo a tahle část byla dobudována, ale tak velice šikovně, že to není téměř poznat. Přesná doba přesunu křtitelnice se nedá zatím přesně určit. Víme, že v tom roce 1899 té 1898 ji restaurovali, napevno uchytili k podlaze. To jsme tady tohle říkali a nebyla teda sestavena úplně kvalitně, protože když se do toho člověk koukne, tak zjistí, že to ne úplně těsní, kdyby to měli používat. Už se to musí udělalo v době, kdy se to jednak nepoužívalo, tady ta restaurování, takže a jednak to musel dělat někdo, kdo to teda úplně přesně uměl, protože není to na sebe zpátky dobře napasovaný, jsou tam vidět části, že kdyby se do toho měla napustit voda, tak to bude protíkat. Byla potom obehnána novorenesanční mříži. Ta mříž, která kolem toho je, tak není ta původní renesanční, ale už je z 19. století. Tady jsou pak některé ty části z toho nástavce. Zase zajímavé tady RP hlavy, ta maskaronová maska nahoře, krásný tyhle části. Je to velice šikovně udělaný, člověk by vlastně na první pohled nerozlišil úplně, že to není ta původní část. Tak, shrneme si ty fakta stávající i nová. Křtitelnice tedy zhotovena v letech 1598 až 1599, podílelo se na ní více mistrů, než bylo původně předpokládáno. Už jenom tam máme 3 jména, určitě zlatníků a možná 4, protože se tam ještě objevuje ten Burian, ale ten se teda zase neobjevuje v tom rejstříku prací, ale objevuje se v té pamětnici. Hlavním donátorem Jakob Sule z Hirschbrunnu, jehož erb zdobí křtitelnici, a to přesto, že zemřel již roku 1585. Šaft však nalezen, ten nám to do značné míry osvětluje. Původně umístěna v západní části lodi někde u hlavního vstupu, dochován podrobný rejstřík prací, kvalitou uměleckého díla patří nejkrásnější renesanční křtitelnice v Evropě. Vlastně ono podobné srovnání, jsme se bavili s panem Mudrou, vlastně ani pořádně není, protože u nás vůbec a jedině potom ten Norimberg by se něco nabízelo, jenomže tam se to většinou nezachovalo. Jo? Tam to zlatnictví bylo tak. Tohle, jakože se zachovalo v této podobě, je opravdu unikát a máme tady opravdu perlu, na kterou můžeme být jako právem hrdí a která, myslím, pořád zaslouží ještě nějakou větší prezentaci. No, tady mám prameny literatura, si můžete přečíst potom. Pozvánka na další přednášky, prohlídky, děláme toho spoustu, budeme mít prohlídky na střeše City Parku, procházku na Zaječí skok, prohlídku interiéru střední školy průmyslové, budu mít zase přednášku o katech, teď jsem to ještě doplnil o popravčí abstanecké zápisky jihlavské, který krásně přeložil František Hofmann z 15. století, tady se hodně přepadali kupci na cestách a podobně, takže určitě přečte, myslím si, že to bude zajímavý. Tak já vám poděkuju za pozornost, doufám, že se vám to líbilo, že vám to třeba něco zase ukázalo, trošku něco jiného, jiný ten pohled na tu Jihlavu, vlastně na to, co my tady máme za krásné věci, krásné předměty a budeme se těšit třeba na nějaké další poznání. Děkuju kolegům a budu se těšit. Děkuju, naschledanou.